Přátelé, zdravím vás z největší a nejlepší bitcoinové konference v Evropě BTC Prague 2026. Čím je ta konference letos zajímavá, čeho jsem si tady všiml? Jak jistě všichni víte, je hluboký bear market. Jo? Cena je dole relativně. Málo kdo o Bitcoinu mluví, ani váš taxikář o něm nemluví, všichni víme. Ale vidím na té konferenci, že z Bitcoinu se opravdu stává téma nového finančního systému. Nikdo ještě přesně neví, co to bude, jak to bude fungovat. Tak nějak tušíme, že se to bude v těch efektech blížit tradičním finančním nástrojům, ale tohle to je něco, co bychom měli začít vnímat opravdu vážně. Za těch 10 let, co se Bitcoin dostal do širšího povědomí, se dostáváme do toho, že jsme na začátku nové infrastruktury bitcoinové. A to je to, co já si z toho letošního ročníku odnesu. A dokonce plánujeme viac Bitcoin friendly krajiny, tieto ďalšie krajiny. Letos je mým hlavním tématem na této konferenci Bitcoin Back Lending, to znamená, jak si půjčit oproti Bitcoinu jako zástavě a jak využít tady téhleté jeho vlastnosti. Pokud jste tady nebyli, doporučuji vám mrknout na moji keynote speech, kterou jsem měl na Guard Stage a která se jmenuje Bitcoin Back Lending The Missing Layer, nebo se podívat na diskuzi, která na téma Bitcoin Back Lending proběhne. Případně pokud vás tohle téma tolik nezajímá, tak máte ještě možnost zjistit, jak můžete žít na Bitcoinu, žít s Bitcoinem. Mám tady na to taky přednášku, všechno uvidíte ze záznamu na kanále BTC Prague. Nevěřte nikomu, kdo říká, že Bitcoin umřel. Já už jsem slyšel, že umřel 10krát, nikdy ještě neumřel. A naopak zkuste sledovat, co zajímavého se tam děje, protože to bude velké. Každopádně, tak jako tak, sledujte podcast Zdrav budoucnost.